Kralupští seniori se umí bavit a nechtějí trávit volný čas o samotě. V domě s pečovatelskou službou na sídlišti Cukrovar se konají několikrát do měsíce schůzky členů městského klubu důchodců. Scházíme se pravidelně každé úterý. Máme asi 54 lidí, nebo důchodců. Chodí sem lidi hlavně proto, že třeba jsou doma sami nebo tak a s náma se tady pobaví, můžou si povídat. Máme i volný jako úterky, kdy neděláme nic jiného, než si sdělujeme to, co jsme si ještě neřekli. Program schůzek bývá rozmanitý. Konají se přednášky, kulturní vystoupení, oslavy narozenin a podobně. Jezdíme na výlety. No a ty výlety nám částečně hradí z fondu dotace městský úřad. První březnové setkání patřilo oslavě 85. narozenin jednoho z aktivních členů klubu, pana Josefa Koláře. Narodil se v Brně, ale studia ho zavála do našeho města a žije zde od roku 1951. Tady jsem se zamiloval do manželky, no tak jsem zůstal tady v Kralupe. Tady se mi líbí hezky, teď poslední dobou, jak se to tady vylepšuje, to náměstí, tohle to všechno, to je paráda teď. Dožít se vysokého věku ve zdraví je dle pana Koláře o aktivním přístupu k životu. Já měl zahrádku do Loňska, letos už jsem nemohl, že mě bolí páteř a tak jsem každý den chodil na zahrádku, na kole jezdím, plavat chodím, no tak takovýhle to i takhle s dcerou, teď jezdíme na vejlety, i tady teda s klubem, máme každý rok vždycky 4-5 zájezdů. Noví a aktivní členové jsou v městském klubu důchodců stále vítáni. Já, aby se mohli poveselit a zapomenout na nějaký ty denní starosti. Přijít můžete každé úterý odpoledne do jídelny domu s pečovatelskou službou číslo 1171.